Krásné ráno, vážení přátelé, a pojďme na nějaký stručný přehled zpráv. Ten náš premiér, to je veselá kopa. Tvrdí totiž, že útěk firem Daniela Křetinského mimo Českou republiku tak, aby v příštím roce nemuseli platit windfall tax neboli daň z větru, tak jde pouze o výjimku a ostatní to určitě neudělají. Tak já vám, pane premiére, přeji, abyste měl moc hezký den a abyste si šel třeba, nevím, zaběhat a trošku na čerstvý vzduch se vyluftovat, protože jestli si myslíte, že ostatní firmy nebudou následovat, tak opravdu nevím, kde žijete. Maďarský ministr zahraničí v Jordánsku prohlásil, že Maďarsko je jediná země v rámci 27, která se skutečně snaží o to, aby byl mír na Ukrajině. Zní to trošičku namistrovaně od pana ministra, ale na druhé straně je pravdou, že Maďarsko v čele s Viktorem Orbánem se skutečně snaží o to, aby se našla mírová řešení a dělá to tak od začátku konfliktu, od 24. února. Takže jejich zahraniční politika je stále konstantní, stejná, kontinuální a neměná. To znamená, zatímco ostatní se snaží tam prodávat co nejvíce zbraní a předhánějí se v tom, přes jaký koridor se budou dostávat zbraně, tak Maďarsko je v tomhle velmi zdrženlivé a myslím si, že to je tak správně. Další takový vtipálek je místopředsedkyně Evropské komise Češka Eva Jourová, která prohlásila, že představte si, bude Evropa solidární, co se týče energií. Je to prioritní zajistit energie a plyn pro Evropskou unii, je to prioritní i pro Evropskou komisi a Evropskou radu a naše předsednictví a budeme spolu všichni solidární. Já už úplně vidím, když nebude mít proud Německo, jak ho Maďarsko Němcům bude dodávat a obráceně, tak u toho chci být. No a poslední zpráva, pokud jste si postáli frontu na D2, tak se tomu nedivte, protože od půlnoci je tam blokáda slovenských dopravců, kteří chtějí rovné podmínky, menší mýtné, pomoc s pohonnými hmotami, s jejich cenami a tak dále. Není se moc čemu divit. Vážení přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný a úspěšný den a určitě se brzy zase uvidíme. Na viděnou.